jistý, když jsem že chci pečky tam vlítnout, něco sebrat, vole, going double file. Či oni to nemůžou vrátit zpátky? Taková píča, ten vlastně masakru ten David vole teďka, ale kurevsky. No tak tohle to je sračka vole, ten tam kempí se stýpo a nikdo ho jako nehodlá skuda. Píčo zakempená! Oni už neví, kam by si čupy ty mrtky. Jaj! Ty vole, znamená, jsem se dostal za ně, vole, že jsi nebude stejný. Tak to je přesně.
ten dám jistot nejde úplně zabíjí, vole, jak nic, vole, víš, jo. Všichni, jsou tady všichni, vole. Dobra, jak jsme čau. Jsi prostě, vole. Jo, ale jsi to zakrdej, který jsou všichni uvidět na ně pozvole.
Já tam jdu zleva a teď si říkám, počkej, protože se na bodě kouknu na bod, tam seš ty a mezi ty tam ho popsáš. No, a tam tři, a tam vole. Tam další tři, vole. No. Jedno jsem dál, druhé už mám taky a nejenom konec. Jsi tam popsal, vole, jak králíček, či jo. Taky. Já si říkám, tak kolik mi to dá, a ono to šlo dolů. Ale tam on ale zbraní. Končíme, čau, říkáme. Ty vole, ne, ne. Ha, tak čau. Ahoj. Great job, man. Me too. Bring it back to the fence. Ne, vůbec. Ne, ne, tak čau. Zdán. Ty piče.